Zdravím vás všechny u dalšího videa ze hry Plague Tale Innocence. Poslední dva díly byly bez komentáře kvůli tomu, že jsem měl ještě návštěvu, nechtěl jsem rušit. Já jsem měl čas na natáčení akorát po večeru. No, já jsem si říkal, že bude lepší aspoň vydat bez komentáře, než nevydat vůbec nic. A teďka klasicky už půjdeme procházet i s tím, že to sem tam budu komentovat. Doufám, že to nikomu nevadí. Vlastně teďka jsme vlastně na nějakým tom sklepení a musíme se probojovat. Já teď vůbec nevím, jaký máme úkol. Ale jmenuje se Cesta růží, takže se budeme muset dostat někam dál. Jo, vlastně tady jdeme s tím kovářským synem. It's gonna be hell out there. Ready as I'll ever be. Let's get out of these corridors quick. Couldn't agree more. A naposledy vlastně nás překvapil ten papež, nebo co to bylo za šmejda. Suddenly stand them up. Quiet. I can't risk losing this book. Takže tady jsme dostali safe, jak kdyby tady mělo být něco, čím nás můžou zabít. How did it get so bad so quick? Leviama, we're stuck. He's looking the other way. I can take him. You sure? It'll be my pleasure. No, tak už sundej, běž. You got it, Frederick. That's for my father. Wow. Dobrý. You do that a lot. No. No se vůbec nezdá. Roderick je mega užitečný. Jo, no jasně, že tam máme příhodně postavenou bednu z hrampádí. Teď. Tak ale běž. Take care of him. You're finished. Nothing at all. No, sice poslechl až na podruhý, ale dopadlo to všecko dobře. Ajajaj, teď už to bude horší, tady máme dva. Jo, tak toho pošlem a ten je bez helmy, takže tomu můžeme sundat rovnou. Kamenem do hlavy. Ano. Boom. Perfect. Nice. I wouldn't like to have been on the end of that. No, ten motous, já jsem myslel, že teď dostaneme nějaký kamení. A on má jenom motous, ale dobrý, tady z toho byly tři kameny. To se vyplatilo celkem, jedním kamenem ho trefím do hlavy a dostanu z něj další dva. Takže borec se mě vyplatil i po stránce surovin. It leads outside. Fresh air. I can smell fire. Abych řekl, že v tom morem zamořeném městě moc čerstvého vzduchu nebude. Fire. Did we? Fire is spreading. Is the Grand Inquisitor still inside? How do I know? Go and see, and give the order to evacuate. This is good. We should make the most of it. Fucking rats. That's all I need. Bastian to question me, I saw the alchemists making some stuff they call the extinguis. It puts flames out. I was going to save it for later, but... Ah, on mu to zhasne. Toto je uhasí oheň. Jo, tak na to jsem čekal už delší dobu. Že by něco takového mohlo v inventářu přistát.
chlapče, jsi šťastný. A my jdem, dokud krysy mají zaměstnání. All the books are going to burn. Tak tady máme suroviny na odlákání krys. Že bychom borcovi zhasli lampičku. Ajajaj, chudák malej. To musí být hrozná smrt. Toto Hergot bylo. Ale mám nápad. Ne. Toho těžkého děnce tady by zvládl Roderick sám. Tak nevím, proč ho teďka najednou nemůžu poslat. Aby se o to postaral. Ale otázka je, kam já musím vůbec zdrhnout. Protože si úplně nejsou jistý, že mám jít zrovna tam. Ale, no asi budu muset jít dovnitř, no. Dokud to hoří. Ale tady je mísa, takže jediný vysvětlení, co tady s tím máme dělat. Já tam nevidím krysy zase vůbec. No, zase to zapálíme. Jak se na to dívám, to by to mělo vládnout. Tak, krysy jsme opět rozehnali. Teďka to bude chtít tu vázu. Nalákat ho tam. K tomu ohňu. A ten oheň mu zhasnul. A nebo takhle. Jo, tak to je ještě lepší věc, protože jsme nemuseli použít ten přípravek na zahašení ohně, ale stačilo ho jenom vylákat vázou a dát rozkaz k jeho likvidaci. Hejda, chudák, ten už je hodně ohlodaný teda. Dobrý den pryč. Dokud můžem.
Do we really have to go in there? Yes. It's already hot. What a bloody mess. No, to je bordel celkem teda. What are we going to do? Follow me. Look after your book. Don't worry about them. Musíme utíkat rychle, rychle. Už o nás ví. Prvně myslel, že tady ho mám kryt, ale vy tady máte tu kameru na pevno nastavenou dopředu, že se nemůžete otočit. Jestli jste si všimli těch zášků, tak jsem se zkoušel otočit, ale ono mě to furt vracelo kameru, abych se díval před sebe na Rodríka. Další kapitola. Jedenáctka. Naživu. Succeeded? Here. Have to warn you. Smells a bit burnt. Who's he? Roderick. But shh. The Sanguinis Itinera. What is this book about? It's the story of a little boy who's going to get a lot better now. Right, I'm starving. Anyone else? Me. Come and eat then. I think we deserve it. You too. Coming. Vypadá jak boxovací pytel, ale to asi nebude, ne? Že by se Amicia cvičila. Bloody hell! That's no good. Hey, are you alright? It's nothing. Tell me, this door, have you ever opened it before? It's stuck. It's the only place in the chateau we haven't been yet. Don't you want to see what's behind it? Well, Hugo is asleep. We see everything, and no one sees us. The world has forgotten this. It's not an Inquisition guard. But at least I'll be able to continue training. To podívám ještě, jestli tady něco je okolo. Nějaký materiály jsou, ale ty nemůžu sebrat dobře. No tady na to kašlu, to bychom se vraceli zpátky tam, kde už jsme byli, ale to tady vypadá nádherně, jak tady sněží. Ale my chceme tady ty dveře. This at least I know. How to do? Okay, hromotný trošku. Well, that was efficient. And almost painless. Come on, let's go. Whoa. Can you feel that? No, what? When you enter a place that has been abandoned for a very long time, there's something in the air. Yes, dust? No, the stones. It's like interrupting a conversation. This is the first time I felt it here. Tady máme sem tam suroviny na boku, ale většiny už mám plno. That looks dangerous. Let's avoid it for now. Another door. Shall we continue? No. Tam asi stejně budeme muset jít potom. No, tam zatím nemůžeme asi, tak to možná bude dál v příběhu. The courtyard. It's a shortcut.
Jo, tady máme ten výrobní stoleček. Oh, hey, I almost forgot. I found something while I was doing some clearing earlier. Come take a look. Another story about stones? Actually, you're not far off. No jako teďka to vypadá fakt krásně, ta hra. A fresco. It's strangely familiar. It includes the symbols of the pillars. This castle has things to tell us, huh? And what is it telling us then? Even I don't understand everything. I just think we'll be fine here. Amicia! Come quickly! It's Hugo! Oh no. I'm coming! Need me? I'll call you. Come on! Come on! Dobře, no. Tak musíme na zpátek, něco se děje. I'm here, Lucas. Quickly, Hugo. Please. It's getting worse and worse. The macula is progressing too fast. I realize that, Amicia. I'm doing my best. I mean, I'm trying to do what the book says, but it's going to take too long. I need a proper laboratory. Like Laurentius had? No, no. One with better equipment. Well, perhaps my mother, at my home. She must have had some equipment there. You're right. It's worth a try. Aha, takže teďka bude návrat domů. Amicia! Lucas! No, kluk vypadá, že už je v posledním tažení, tak akorát. Melly! You found him! More dead than alive. But yes. Amicia, we came because, well... Yes. Arthur, you tell her. After our little adventure with your heretic burning friends, I ended up in an Inquisition cell. One day I saw the guards accompany a prisoner who looked the worse for wear. Those bastards wanted her to tell them where her son was, so... They threatened her, and I heard her name, Beatrice Storrow. Mother is alive? She's alive? You managed to get Arthur out? It wasn't simple, believe me. So you could... Forget it. I was nothing. She's too important to the Grand Inquisitor. He questions her a lot. They... torture her? Hugo mustn't know anything of this. Even that she's alive? It might help him. And what will we say when he wants to see her? Tell him nothing, all right? Oh no! Hugo! Hugo! The next threshold, it's coming. We have to go at once, to my home, now. Hugo, we'll stay here with him. It will be all right, my little brother. I swear, this time we will heal you. All right, I'll get the Sanguinis Itinera and some potions, and then we'll leave. Ergo, to bylo hodně rychlý. Tady, takže jedenáctka naživu bylo o tom, že jsme se dozvěděli vlastně, že matku ještě nezabili. A teďka máme kapitolu Vše, co zůstalo, kde se budeme vracet do vlastně starého domu, starého hradu nebo zámku, co to bylo. A musíme najít nějaké lepší vybavení, aby tady Lukas mohl udělat lektvar pro Huga. Tak, to bude v dalším díle. Pro tenhle ten díl to je všechno. A moc děkuji za sledování, mějte se pěkně. A... Čau, já mrkne se do popisku pod videem, jsou nějaké informace o mně a o hře.